Dobrý den, vítám vás u mého prvního natáčení hry Flatout. No, tak. Jdeme hrát. Tady jsem si udělal první řadu. To mám všechno hotový. Tady se teď dělám druhou řadu. Tady máme hotový 2 dráhy. A tady je nějaký bonus, tady se může skákat nebo nějaký demolition, nebo co to je. No tak, já si zkusím, já nevím, tady třeba stavbu, tak. Mám ještě auto. Mám jako takový auto, takovýhle. Tohle jsou ta z první série do tohohle a tohle je od první. A já teď mám to nejlepší, ale myslím, že to je pěkně na hovno. Protože nejlepší není, ale to je jedno. Tak jdeme, tak já si dám tady třeba stavební a jdeme. No. A jedem. Já kupuju nové věci, ale jinak to, fakt to je jaký na hovno. Ty vugy, naše. Jo. Musím se aspoň mít aspoň 3. místo, abych se umístil. Sakra. To je tak nestabilní auto, fakt. Ty vugy. No. Tohle je nejlepší, to si dáme znova, tyjo. To se nepovedlo. Ještě jednou. Až tak si dám jiný okruh. Vždycky tady vyletím z té zatáčky. A tam to ještě horší. Je nestabilní. Jo, mám plný turbo. To využijeme. A tady ne. Tady bych zase vyletěla tohle. Prde! Ne! Ne! Jo. Jeď. Tady. Ale jsem 6. Ještě 3 místa. Umístil bych se. Ne, tak tohle. To. Si novou. Tohle nejde. Tak. Já nevím, les. No. Zkusím tohle. Tak a jedem. Já mám nejvíc mám rád silniční jako dráhy. Akorát tady mi to kazí takhle. Tady furt musím, hele, jsem 3. dobrý, ještě jsou 4 kola, to jsem můžu umístit jako 8, to jsem pak hodně v háji. A tady je zapeklitá, no tady vždycky vyletím, vždycky. Teď jsem to štěstí vybral, ale jinak. To celý podělal. Ne, ty vugy. Dobrý. Turbo. 4. místo ještě dobrý, to se pak se dá předpokládat, že to dáte, ale já to jako neukončuju vždycky, když nabourám, to ne, to bych mohl dát do nekonečné, ale
Ty vuky, tak tohle je hodně zapeklitá. Ne, jenom burají všichni. A to je ten počítač. To auto zatlačí ke straně, to má úplně... Tohle auto je fakt nestabilní. Odvlášť, když je takhle zničený na těch zatáčkách a tam to zatáčka. S tou zatáčku jsem snad prodal jenom jednou bez chyby, jako teďka se snažím. Dobrý. A jdem. Sakra. Dobrý. Sakra. No, takrát, sedmej. Ty, mám se nabouril. No tak to bylo těsné. Jo, nejlepší nebo. Je dobrý, takhle když zatáčíte, tak dát, když zatáčím, tak dát turbo, to vždycky vyletím a někdy, ach jo, mě tady štve tenhle ten kamion nějak jeden. Jo, sedmej, tak to je bezvadný, já to nebudu rušit. No, bezvadný budu, jsem 8. bezvadný, ty, ten. Ach jo, v to dojedu. Jo, poslední kolo, pak dáme novou dráhu. Sníh, to je nejtěžší, musím ještě nedát. Jednou jsem to málem dal, byl jsem čtvrtý. Ty vole. To je součástek, no? To je... Tady ta troška taky je, no, já si vždycky překlopím. Jo. Tyjo, ty vůgy, já jsem fakt dobrý. Fakt jsem dobrý. Jsem hustý. Fakt dobrý. No tak, jak jsem se umístil jako 8. A nejkárkejnější. Fakt. Máme, jak to bylo. Dobrý. Zpomalený záběr, normálka. Ne. Jo, tady končit, tak. Ono se do tuning, co bych si koupil. 1000, tak škola. Máme si nové kola, bych potřeboval, ano. Tlumič, výfuk. Jo, dobrý, tak, to jsem se nakoupil. A zkusím jít, já nevím. Co bych si dal? Zkusím tohle, a to fakt budu hrozný, to fakt.
Bych musel jít zase... Bych zase musel jet. No, zase bych nabohoval, no, já nevím. Nehaju tenhle závod a jdu do prdele. No, jo, vždycky se, když v těch zatáčkách, když to jde, tak si vždycky o ty auta opřu. Aha. Tím pádem nevyletím. Ježiš, tahle. To je úplně nejzákeřnější, co tam může být. To pak ještě jedna. No, ale vždycky všichni vyletějí. I ten počítač toto řídí ty auta. Sakra. Jo, druhý, dobrý, jo, já jsem točí. Ježiš, tam to zákařná. Už to musíš vždycky všechno. Aj ne, se nevyplátí. Já vždycky si dám turbo. Ale nevyplátí se tady jezdit moc rychle tady v té zatáčce. Vyletějí všichni. Ty vole. Pátý, teď jsem čtvrtý. A teď budu, no. Tady tolik zatáček a ten sníh to prostě klouže. Tahle hra je fakt dobře vypracovaná. Jo, nevyletěl jsem jednou, dobrý. Já to, když jsem to rozjel, to jsem fakt rozjel na 170 mílí a to jsem letěl dalších 10, jsem letěl dalších 100 metrů daleko. Ty auta jsou za mnou. Nevyletěl jsem, dobrý. No, sakra! Ty vole, někam jsem. No, 6. bezva. Počkej, no, mě to nepřehodníš. Brzdi, nevyletěl. Jo, nevyletěl jsem, ale jo. Wow. No, se nevyplácí rozjíždět. Denně vyletět. No, nevyplatilo se mu to. Šestý. Tak kašlo to. To jsem mu upadl líp. A nebudeme si dávat. 100, dobrý. Statistiky. Koňská síla. To je jsem sračka. A to zkusíme teď. Máme si rychlý závod. To je rychlý závod, nic jako nevyhrajete. Dám si to nejlepší auto v první sérii. Automatická, bronz, to jsem všechny udělal. A nejradši mám lesík. Ten je fakt, to jsem vždycky první, teda nevím, jestli teď budu první. Ale já mám ji hrozně rychle hotovou.
Já ty paři, víte? Jsou takový debilní auta. No a jako... Sakra. Já jsem první. To je úplně nejlepší auto, jako už někdy mě štve. Ale jako jde to. Jo, to je dobrý skokánek. Někdy si rozbiju ani držku, někdy ne. Kole je hrozně malý. Tady to nic nevyhrajou, ani prachšoule, myslím. To hrozně baví. Jo, dobrá mezera, co za mnou? Já nechápu, proč ty nejlepší jsou někdy i nejhorší, to fakt nechápu. No tak, ty nejhorší jsou vždycky nejhorší, ale ty nejlepší by měly být nejlepší. No jsou nejhorší. Skoro nejhorší. Ty, to bylo těsný. Je to? Rozbil jsem si trošku, dobrý. Snažím ty reklamy. Jsou nejzákeřnější. Do prčic. Jeď. Jaká dobrá zatáčka. A vám o té hře moc tomu neřeknu, jako to je vlastně jenom závodím. Kdybych hrál nějaký, já nevím, něco něco bojovýho, tak, nějaký souboje, jo, řekl bych vám. No já, závodu vám moc nic neřeknu, já vám stejně říkám jenom z vlastní zkušenosti. Chvíli to budu mít celý. Do prdele. Jo, dobrý. Teď. Jo, to fakt dobrá mezera mezi nima. Prostě mám lepší auto. To hrozně baví. Wow, dobrý, jen že dojde do cíle. Tak nashledanou. Pokud se vám tenhle díl líbil, tak se těšte na další.